to je poděl. Jsme tu zas. Chyběli jsme vám? My víme, že jo. Přiznejte si to. My víme, že jste se těšili na naše poděly. To je v pohodě, my se taky rádi smějeme cizímu neštěstí. No, proto jsme tady s vámi další pondělí. A přinášíme vám další epizodu našeho podcastu Poděl a s ním i naše další čerstvé poděly. Přesně tak. Tentokrát se budeme bavit o brigádách na střední, o našich zkušenostech s nimi a rádi bychom vám přidali i třeba nějaké tipy na to, jak je sehnat. Ale zase odsaď posaď, námi se moc neinspirujte. Ano, my vám tak jako ukážeme, co nedělat, abyste nemuseli opakovat ty samé chyby jako my. Přesně tak. A třeba se u toho i trochu zasmějete. Přesně. Jako první si asi shrneme zase naše poděly týdne. Ano. Já si myslím, že můžu začít, Míšo, protože nás určitě všechny posluchače zajímá, jak to dopadlo s tvojí autoškolou. To jako bys měla na začátek říct. Vždycky skončíme u té autoškoly. Vždycky. Ale s mojí autoškolou to dopadlo tak následovně. Poděl mého týdne, ta největší je ten, že jsem tu autoškolu na poprvé v úterý neudělala. Byla jsem tam ale ještě dneska a na druhý pokus se mi to teda podařilo. Mám z toho teda určitý trauma, protože nebylo to úplně ideální jízda, ale pak jsem to dostala se slovy, že mám být ráda, že tam je on, že někdo jiný by mi to nedal. Musela jsem odpřísáhnout, že budu jezdit bezpečně s maminkou a tatínkem a ještě mi radil, ať si vezmu nějakou kondičku, než si půjdu na řidičák. Ale dal mi to. Takže to. Můj největší, jako... Takže úspěch vlastně jako nakonec. Jakoby jo, no ale já jsem neudělala, nebo dobře, nikdo přísnej by mě vyhodil asi nejvíc za to, že jsem se nepodívala při odbočování na cyklistu, jestli tam jede jako v tom pruhu, ale na moji obhajobu to byla fakt vytížená křižovatka a než jsem tam dojela, tak, nebo viděla jsem prostě 50 metrů před mnou, že ještě svítily ty světla, než jsem k ním dojela, tak se ale porouchal ten semafor a prostě zhasly. S tím, že já jsem tam musela řešit, jak projíždět poměrně frekventovanou křižovatkou bez semaforů a nějakého cyklistu jsem teda jako opravdu neřešila v tuhle chvíli. Já jsem tam bojovala o holý život. Takže to ono. Okay. Potom jsem ještě tak jako na 2krát přímo odignorovala pokyn toho komisaře, což se mu úplně moc nelíbilo, ale jako já jsem neporušila žádný jako dopravní nařízení, jenom prostě on mi řekl, ať jde doprava, já jsem to neudělala. A jako protože jsem úplně nepochopila, na jaký z těch odboček jako to myslel. Nevadí, ale dostala jsem to, takže když je to takový hořko-sladký v tom, že jako stalo mě to veškeré moje psychické jako nervy. Ale máš to. To je důležitý. Gratuluju. Už jsi jedna mezi námi. Děkuju. No, pozor. To mě přivádí k tvýmu podělu, který si slibovala. Bára totiž má už tady sebou svůj řidičák fyzický. A slíbila mi, že mi ukáže tu fotku a že na ní takhle jako naživo budu moc zareagovat, takže... Já poprosím Míšu, aby měla co nejživější zareagování, abyste mohli pocítit, jak asi jako ten řidičák vypadá. Protože já nejprve Míše ukážu svůj občanský průkaz, jo. Tam vypadám asi takhle. Nebo tam si nejsi moc podobná, teda no už právě, vůbec. jo. A podívej se na tohle, jo. Ano. A teď já ti ukážu svůj řidičák. Já nechci myslela. Ukaž mi to. A teď myslím, že tohle jsou dva stejný lidi, jako. No jako ne. Počkej. No. Míšo, popiš nám, jak vypadám na tom řidičáku. Já třeba připadám jako taková leklá ryba, který zapadly oči. Ne, to já s tebe cítím jako respekt. To jako spíš mně přijde, že jako mě vyzýváš k tomu, abych se opovážila dát ti tu pokutu, jo? Pokud někomu ukážeš ten. To moje kamarádka pronesla, no, že opravdu jako ti výjezdní na těch fotkách s těma cedulema, výjezdní číslo 22. Ale jakoby jo, ale fakt získala by si jako můj respekt v věznici, jakože nedovolila bych si nic. Ale jinak ti tam samozřejmě moc sluší, ale zbuzuješ respekt. Tak to je dobře. Mně přijde, že tam máš třeba úplně jiný tvar obličeje, nebo jako... Mám, no. Jakoby na té občance si jako nejsiš moc podobný, nebo jako máš tam ty svoje rysy, ale nejsiš si úplně jako hodně podobná, ale na tom řidičáku si jako taky nejsiš podobná, ale tím úplně opačným způsobem, jakože že dívám se. Mezi těma dvěma. Vždycky ukážu tomu policajtovi, tak teď to smíchejte dohromady a vzniknu já. No, takže to je můj poděl. A já jsem si říkala, jako, že jí z toho nemůže...
Co? To je průsvitný. Jo, to vím, to už bylo Dodnes jsem ukazování. teď všimla, že tam je jako Česká republika na tým řidičáku a že skrz, no dobrý. To je vidět, že jsi předtím nekochala jako naší vlastní dostatečně dlouho, jako jinak by si všimla, že je to průhledný. Moje chyba. No. Takže jako já jsem si říkala, že z toho nemůže rozdíknout nic hezkýho. Když jsem seděla úplně na světle, za sebou jsem měla bílý plátno a ona vytáhla takový malinkatý foťáček tam, ani mě nedala čas se připravit, nějak to nenaštelovala. No tak, už to mám, už s tím nic neudělám. No, ale jestli je to uklidní, já jsem neviděla jedinou dobrou fotku jako by na tom řidičáku, nebo viděla jsem průměrný, ale jako dobrou ještě jako, ne. Tak výzva do budoucna. Tak třeba ta moje? Třeba ta tvoje. Ne, to jako si nemyslím. Já všechny dokumenty, co jsem kdy fotila, tak jako tam vypadám prostě hrozně. A už si začínám říkat, že problém nebude ve fotografovi, ale jako ve mně dost možná. Ne. V tobě nikdy není problém. Ještě. Tak, děkuji. No tak a kde ho dostaneš? To je dobrá otázka. Já jsem to teď, až to tady dokončíme, vyplnit tu žádost. A pak budu čekat. To je nejlepší. Já jsem čekala jen 10 dnů, jsem to měla dobrý. A to jsem měla fakt mega dobrý. To většinou měla bývají hodně 3 týdny třeba podle mě, nebo takhle. Bejvaj, no. Jsem měla úplně štěstíčko. My se asi přesuneme pomalu, ale jistě k našemu tématu. Kterým jsou ty brigády, jak jsme vám slíbili na začátku. A my se chceme hlavně teda zaměřit na to, že jako lidé, kteří si našli už spoustu brigád, tak víme, jak je strašně těžký si nějakou brigádu vlastně najít. Přesně, protože ve spoustě brigád nás jako středoškoláky omezuje to, že nám nejdřív není 18. A i potom, co tu 18 přesáhneme, což už teď jako zkoušíme, jaký to je v tom světě těch dospělých, tak i potom nás hodně omezuje to, že všude vyžadují zkušenosti, ale vlastně nemáme úplně šanci, jako kde a jak je jako nabrat, no. To je jako, co děláme teď tady my, protože na výšku nás nevezmou bez zkušeností, ale abychom získali zkušenosti, tak nás na ty stáže a brigády vezmou jenom se zkušenostma. Tak teď si vybereme. Takže takhle jsme vlastně jako by my uvízli tady, jako s váma. Uvízli. Já bych nepoužila slovo uvízli, to zní tak jako depresivně. My jsme tady dobrovolně. A my jsme tady, osud nás sem zatáhl, bych řekla. Samo sebou prostě. My jsme tady sami chtěli být, jako Přesně. No, ale tak jako zaměřme se na ty brigády, ne na ty vysoké školy teď. Tentokrát nebudeme větvit, budeme se držet toho tématu. Budeme se snažit. Dobře. No, tak a jak jsi třeba ty hledala brigády, jakože někde v minulosti? Já jsem teda jako takový ty delší brigády jsem měla za život 3, přičemž každou z nich jsem sehnala teda úplně jiným způsobem. Tu první, tak na ní jsem narazila s tím dobrým chozením po učebnách. Chozením po těch podnicích. Já jsem chtěla pracovat v knihkupectví. Jakoby od začátku to byla ta vize, to nebylo, že jsem jako náhodou sehnala prostě tu práci, nebo to už jsem tak jako vyspirovala, pak jsem jako pracovala v knihkupectví, to byla ta první brigáda, ale chtěla jsem pracovat v knihkupectví, takže jsem obcházela ty jednotlivé pobočky toho a snažila jsem se sehnat si nějaký to místo. A teda to se mi asi osvědčilo v tom, že i mi to potom zpětně říkali, že je to jako fajn tam zajít na to, protože hned vidí, že je to nějaký jako reálný, normální člověk, nebo tak jako normální v rámci jako slova smyslu, ale že je to prostě normální člověk, kterýho by třeba i rádi zaměstnali, když jako mají to místo, a většinou jsem dostala třeba nějaký e-mail, kam jsem měla poslat životopis, nebo jsem si sebou nosila jakoby folii s životopisem a nechávala jsem jim to tam rovnou na místě. A teda tu první brigádu jsem si sehnala tím, že jsem obcházela takhle. Jo, to jsem právě taky přesně. Obcházet, jsme byli na obchodním centru a obešli jsme s jednou kamarádkou všechny obchody. A už přijde mi to fakt dobrý v tom, že vlastně už ti lidi z toho oboru ti tam dávají třeba informace, řeknou ti, jaká je ta práce. A nejenom, že nabíjíš někam mail a čekáš, tady dnes někdo odpoví. A často právě neodpovědi takhle, když tam přijdeme takhle reálně, taky takový blbější, jako hned člověka odmítnout. Tak, dej ti naději. Takže to. Což mě ještě přivádí k něčemu, čím jsem měla problém na začátku. A to bylo teda, že jsem to scháněla pozdě, tu brigádu. No. Protože já jsem scháněla tu první brigádu na léto po 9 a začala jsem to řešit teda nějak tak v květnu třeba, možná na konci dubna třeba, ale bylo to už hrozně pozdě. Ty pozice byly zabraný všechny, takže já jsem
vlastně v květnu sehnala brigádu dopředu, že bych tam nastoupila až jako v listopadu nějak tak jako výpomoc před Vánocem. Takže paradoxně ty knihkupectví byly teda o dost jako žádanější mezi brigádníky, než jsem čekala. Což mě celkem udivuje s tím, jakou z toho mám zkušenost, což bylo jakož nezletilá jsem tam nemohla moc věcí dělat, nebo respektive mohla, ale musela by se za mě zaručit ta manažerka, že by byla zodpovědná za ty peníze, když by byla na kase. Což ona nechtěla, takže já jsem tam jenom narovnávala knížky, nudila jsem se, dělala jsem za minimální mzdu a to. To není úplně hezký. Takže knihkupectví asi úplně nebo já jsem dělala v takovém větším řetězci a je možný, že proto tam chyběl trošku ten osobní přístup. Třeba nemůžu asi mluvit za nějaký menší, jako rodinnější knihkupectví nebo knihovničky, jako tam je to třeba jinak, ale tam, co jsem dělala já, tak to bylo takový, že nic moc. A obecně za to tam dělali i starší lidi, se kterými jsem si neměla úplně co říct. Bylo vidět, že ani oni neměli většinou moc zájem se jakoby bavit s někým mladším takhle, co tam jako přišel. No. To je jako takový základ, najít tam dobrý kolektiv té práce, v brigádě. Hlavně když je tam ten nejmladší vlastně, který potřebuje pomoc, se vším, když tak řeknu. Právě, no. To jsem taky měla na té první brigádě, že to bylo taky právě v jednom jako gastronomickém řetězci. Akorát, že tam právě pracovali jenom lidi, co mluvili jiným jazykem, že měla jsem takový štěstí, tam bylo hodně přistěhovalců a tak. Což s tím já nemám absolutně žádný problém, že jo? Já bych se s nimi normálně seznámila, i jsem se snažila, ale tím, že oni tam spolu furt mluvili vlastně jazykem, kterým já jsem nerozuměla, tak jsem se cítila úplně odstrčená od té tlupy. A ještě mě postavili za kasu a tam jsem stála třeba 8 hodin v kuse, protože neuměli česky pořádně a stresovalo je to mluvit česky. Takže já po tom celém dni jsem byla úplně vyždímaná z mluvení. No jasný, ono se to jakoby nezdá, ale fakt stát na té kase tak je jako vražedný, no. Ale mám jednu oblíbenou vzpomínku, když mi tam přišel Brit, to bylo tenkrát ještě v prváku, já jsem byla úplně umešená, protože my jsme si povídali jsme se anglicky a pak on mi řekl, can I get a? A já jsem z toho měla Vánoce. To si pamatuju do dneška. To jsem si strašně užila ten moment. A začala jsem se smát. A on nejdřív nechápala, pak mu to došlo. Tak jsem taky začala smát, tak jsem mu podala jeho a. To je asi největší hála z té celé brigády, kde jsem pracovala několik měsíců. No. A schánila se teda ještě brigády nějakým jiným způsobem, než takhle tím obcházením? Tak já jsem vždycky hrozně koukala vlastně na ty aplikace, jako jsou Fine Brigády a Jobs, takovýhle ty. Jobs.cz, myslím, je to. Jobs.cz, no. A po internetu, což byla jsem třeba i na několika pohovorech a většinou to pohořelo. To se mi líbilo spojení. Pohovor pohořel. Ale vím, že jednou mi takhle dopadlo, že jsem tam právě našla ještě jednu zmrzlinárnu, ve které jsem pracovala. A to byla fakt jako moc pěkná práce, byly tam super lidi, akorát ten šéf byl trochu kretén. Já jsem snad tu nejnižší mzdu, co může být, jak říkala Míša, já vlastně nevím, jaká je nejnižší mzda. No ona pomalu, ale jistě roste. Já jsem to sledovala, když jsem dělala v tom knihkupectví, protože tam jsem vždycky dělala jenom v sezóně, ty 2 měsíce, buď před Vánoc nebo v létě. Vždycky, nebo obě 2 ty sezóny jsem tam vyzkoušela, plus ty Vánoce 2krát. Každopádně pokaždý jsem nastoupila, tak mě tím zvedli tu minimální mzdu, tak mě vždycky o pár korun vždycky zvedli jako tu výplatu, takže jsem tak jako sledovala, jak to roste díky tomu. Tak to mě to teda nevzrostlo moc, no. A jako byla to super práce, jenom to bylo hodně náročné, že taky tam byl od rána do večera formol. V 11 začali chodit lidi a přestali chodit v 11 večer. Takže, ale bylo to jako fajn. To mě mrzlo, že jsem musela skončit, ale ten šéf a ty peníze mě trošku odradili, no. Tak to si myslím, že každý má takovou nějakou zkušenost. To je třeba jako zrovna tady s těma aplikacemi nebo s těma stránkama, kam si zveřejňují nějak ty inzeráty. Tak jsem tady nikdy úplně moc pozitivní zkušenost neměla. A přijde mi taky, že je to tím, že tam většinou nejsou úplně brigády pro studenty, že když už tak právě chtějí nějaké ty zkušenosti, anebo minimálně, aby člověku bylo nad 18, což prostě mě, když jsem tam hledala, tak mi jako nebylo. No, to ne. To za prvý a potom za druhý, ve chvíli, kdy už tam vyvěsí ten inzerát, tak se na to hlásí hrozně moc lidí, nebo jako
prostě je tam na to celkem přetlak na tu pozici a ta šance, že potom člověka tak jako reálně vezmou, není až tak jako velká, mi přijde. Buď jako vůbec neodpovídají, nebo třeba, jak jsi říkala, že jdeš jako na ten pohovor a pak si jako neozvou, protože prostě je tam velká konkurence na jinak prostě naprosto obyčejnou pozici. Takže, což se osvědčilo mě potom u mojí třeba teď současné brigády, co mám, tak, že jsem spíš si našla nějakou tu stránku a pokud jsou trošku ty větší jako řetězce, co mají nějaký tady ty stránky, kam se dá zajít na nějaký prostě políčko kariéra, tam rozkliknout a podívat se, jestli mám možnost se tam někam přihlásit takhle aktivně jako sám od sebe, že nikoho nehledají, že nemají vyvěšený prostě inzerát, ale poslat si tam takhle tu žádost a to jsem byla automaticky přijatá, to jsem měla pohovor jako stylem spíš, že to probíhalo, takže oni mě říkali, jak ta práce už bude probíhat, ne, že by se mě tam nějak vyptávali na to, jako, jestli bych jako vůbec byla kvalifikovaná to tam dělat. Takže to doporučuji spíš tak jako aktivně obepsat nějaký ty... A i když tam nebudou mít tady to políčko, tak třeba napsat jim ten e-mail, jako najít na těch stránkách jako to a ozvat se jim spíš sám, než že jako hledají na těch stránkách. No. Podle mě to jako hodně ocení, že vlastně vidí na tobě, že fakt to chceš. Že to není jenom, že hledáš na těch aplikacích. Právě, no. A to taky jsem měla zkušenost tam, kde pracuješ ty, tak já jsem tam v minulosti taky hlásila. Jo, a já jsem měla dohodnutý pohovor a teď jsem přijela domů, protože já dojíždím domů, přijela jsem domů a říkám si, dobrý, mám půl hodinky a já nevím, co jsem dělala, podle mě jsem začala hrát na počítači nebo něco a najednou jsem jako, já jsem to od půla, ten pohovor mít a říkám, kurva, 4:30? Tak jsem rychle otevřela počítač, ale už se mi nepodařilo připojit na tu schůzku. Já Já jsem to prokaufovala, do teďka toho lituju, protože jsem nemohla pracovat a bylo by to super, jako. Ale já pak jakoby to mám celkem ráda, kde teď pracuju, nebo já jsem přestupovala na jinou pobočku a je to takový, že jsem ještě úplně zvykám, takže nemám úplně na to jako ucelený ty myšlenky, ale fakt jako obecně za to jinak tu firmu. Já ji nechci jmenovat, je to prostě kavárna, je to řetězec kaváren a jako v Česku nemáme úplně velký výběr, ale i tak nebudu dropovat prostě jako to jméno té kavárny. Dělám prostě v jedné nejmenované kavárně, doporučuju to a je to tam fajn. I když spousta lidí, co znám, tak tam zase jako nedoporučuju, takže je to takový, co tam, no tak ty taky znáš jako ty různé historky, co tady panovaly okolo nás, že to, ale já to tam fakt doporučuju, bylo to tam fajn, je to zase to gastro, takže tam člověku buď to jako, právě, to ti buď jako sedí, nebo naopak vůbec. Třeba to s tou kasou, jako představa, že stojím 8 hodin jenom na kase, tak jako to bych se z toho potom. Jako. To se nedá prostě. Hlavně potom už máš jenom ten stres těch peněz, že něco přepočítáš. Jo, přesně, protože jsi úplně mimo z toho, že furt v kuse jako mluvíš, furt musíš počítat, jakože fakt. A samozřejmě to pak posereš, že jo, a špatně vrátíš. No jasný, no. No. No, ale tady taky pracuji v kavárně, takže máme s Míšou jako podobnou zkušenost, ale ona pracuje vlastně ve velkým, jakoby ve větším řetězci. A já pracuji v takový malý lokální kavárničce. A zase tam máte takový jako rodinnější, že jako... Takže znám všechny zaměstnance skoro. Jednou jsem se ještě neviděla. A to jako tu až potkám, tak se jí trošku bojím. Protože, ona by se měla bát mě, protože vždycky, když jdu do kavárny po jí směně, tak tam mám hrozný bordel a nic není připravené. Takže ona by se měla bát mě, až mě potká. No. Ale jakože právě za mě je to hrozně fajn. Vždycky jsem měla přesně jako takový ty rušný brigádky a tohle je rušný tak jako nárazově. Většinu času to je klidňoučky, to tak. Takže to taky jako můžu doporučit pro ty lidi, co se nechtějí furt jenom stresovat. Nějaký menší kavárničky. Nebo i ty větší řetězce. Já, jak jsem byla na té první pobočce, kde jsem to fakt měla ráda, tak to byla taková menší pobočka, kam chodili hodně jako ty stálí zákazníci a bylo to na ní hodně jakoby závislí. A to bylo právě jako fajn, že to je asi ten největší rozdíl, co zažívám teď na té jiné pobočce, a to je to, z čeho mám ty sladký pocity, že si nejsem úplně jistá, že mám jako ráda to, že se tam furt jako střídá spousta těch zákazníků, je to o dost rušnější ta pobočka a je tam o dost víc lidí, kteří se tam taky střídají, jak na běžícím páse a vůbec než tam poznám všechny a jako, nebo poznám, já už jsem je třeba potkala, ale vytvořit si s někým jakoby nějaký ten vztah, ty zaměstnanci, jo. Že vytvořit si s někým nějaký ten vztah, aby si s ním mohla o něčem povídat, tak to už tam jakoby nemám, no, takže v tom mi ta minulá pobočka jakoby asi chybí, no.
Já jsem vlastně nikdy dřív nezažila taky takhle jako stálý zákazníky. A je to vlastně hrozně hezký, no. Je to hrozně hezký. A pak jakoby zažíváš ty příběhy tak nějak jakoby životní i jako s nima, no. Už vidím paní ve dveřích, říkám si, kapučíno z méně mléka. No jo, tohle bude chtít bezlaktózový s kapkou karamelového syrupu. No jo, no. Ale přesně taky, paní chodila na mandlový latéčko vždycky, jako s buď tou sezónní příchutí, to jsme měli, nebo s karamelem, když jí nechutnala zrovna ta sezónní věc. Pak jako prostě jako dvojice, jako starší pár prostě, co chodili každou sobotu na 2 malý latéčka. Má to svoje kouzlo, no, potom. A to jsem teď měla, to musím pozdílet. Pozdílet. To je takovej moje traumatická zkušenost teďka z kavárny. Jo. To jsem teď měla takovou směnu, kde jsem měla strašný formol. Prostě třeba v 1 hodinu začali chodit lidi a furt se tam hnuli jeden za druhým. A vlastně bylo to fakt jako strašně stresující a jsem ten den byla nějaká unavená. Že už jsem pak byla jako na takovém pokraji zhroucení. Už jsem pracovala na takovém krajíčku. A přišla tam taková rodinka, tam právě taky takový stálí zákazníci, chodí tam častěji. Sedli si a že se dají kafe a dortíky, tak dortíky jsem jim donesla. A že kafe jim donesu, jenom obsloužím zmrzlinu. Že dám zmrzlinu zákazníkům. A to byl nějaký zájezd důchodců. A byly tam nějaký babičky. A ptali se mě, no a kolik stojí tohle a tohle a tohle. A vyjmenovali mi třeba 3 věci. Říkám, já jsem byla, že jo, ve stresu, hrozně moc se toho dělo. A říkám, no nevím, počkejte, já jsem se podívat na kase. A ta jedna paní se tam do mě začala šťouchat. A řekla něco jako, já se ani nepamatuju, co přesně řekla. A něco jako, no jo, to dneska ty mladí, oni už to ani z hlavy nespočítají. Oni, když nemají ty mobily a kalkulačky, tak nedokážou přemýšlet. A úplně se mi tam začaly smát. Tak takhle jsem byla na tom zlomu zhroucení. No. Představte si toho člověka, co visí za ty 1 ruku na tom útesu, tak s tím mě ta ruka pustila a rozbrčela jsem se tam a zhroutila. Že to taková... No ale proč to říkám? Neříkám to kvůli tomuhle. Říkám to kvůli tomu momentu, že vlastně ta paní, který já jsem pak zapomněla přinést kafe, tak se zvedla, přinesla mi kapesníky, bych se jako malou přijela tak, a došla mi koupit kytku. Ježiš, přesto, že já jsem jí zapomněla donést kafe, pak jsem si vzpomněla, donesla jsem jí ho, takhle by se tak vysle všude. Ale prostě donesla mi, koupila mi kytku. Mě to udělalo takovou radost, jsem se rozbrčela znovu. No, a to je fakt pěkný. Jo, já od teďka, co tam bude chodit, tak jí vždycky budu já to nejlepší kafe, co umím prostě. To bylo fakt krásný. Tak tohle si myslím, že jako je jedna z těch věcí, co přesně potom v té práci ti úplně říkají, za tohle to stojí, za tyhle ty lidi to stojí. No, a měla jsi třeba ty taky nějakou takhle zkušenost jako se špatným nebo naopak úplně dokonalým zákazníkem? Takhle, jakoby ono to neskončilo úplně dobře, ale prostě bylo to fajn. Tam chodila prostě pravidelně každý den jedna prostě paní, měla tam i nějakou takovou svoji specifickou slevu, kterou prostě tím, že je to prostě větší řetězec, tak vyloženě normálně nedáváme. Bylo to takový, že už jsme měli potykáno i s jejíma prostě dětma, který jako přesto byly děti, ale nebo byly to její děti, ale prostě byly starší než já, jakoby bylo tomu synovi třeba okolo 30, jakoby, nebo 28. Jsem chtěla říct, ale No, synáček, no tak ne. možná trošku starý, ale jako ne, byl prostě fajn, měli jsme prostě jako potykáno s tím synem, dcerou, ta dcera taky 25 nějaký mohlo být, nevím. A fakt to bylo jako fajn s tím, že ale jsem měla fakt jakoby dlouho, tak prostě pak jako jsem zjistila, že je jakoby nemocná. A prostě potom jakoby umřela s tím, že my jsme tam měli vystavenou jakoby její fotku, měli jsme tam knížku, kam mohli jakoby, protože se znali i ty stálí zákazníci mezi sebou a bavili se tam prostě spolu, tak ona měla spoustu jakoby známej, takže mohli jí tam napsat nějaký jako vzkazy a byla tam jako vždycky kytička u toho, kterou měnily právě ty její děti a bylo to takový, že oni tam šli jakoby den potom, co umřela, tak se jakoby šli tam sednout a dali si jakoby naposledy to kafe, jak tam jako chodili vždycky a pak už jakoby nepřišli, no, což jakoby chápu, že to bylo spíš její taková věc, že ona tam občas brala sebou, jakoby, protože už byly dospělí, že děti, takže občas si vzala sebou, občas ne, ale byla to prostě její tradice každodenní, takže to no. Už to je no, ale, není. Jako... No, ale byla to hrozně hodná fakt jako paní, že prostě s náma všema jako nás vyptávala třeba, jak se máme, povídala nám tam a takže to jsem jako oplakala, no, víš. Se úplně chce brečet z toho. Jsme tady zavedli úplně jako... No právě, my jsme měli být vtipný a teď jsme tady úplně to, ale spíš jako, že fakt
ta práce v té kavárně, v tom gastru, jako i když je to občas náročný, protože prostě je to gastro, ty lidi občas umějí být idioti, jako prostě ten zájezd těch důchodkyň, jako často, nebo taky se mi několikrát stalo, že jsem se jako pohádala prostě jako s těma lidma, a že byli jako arrogantní, nechutní, že si jakoby myslí o tobě, že proč děláš v gastru, tak jako jsi nějak pod nima, prostě jako kdybys nebyl student právě, co je tam jen na brigádě. A i kdybys tam byla na plný úvazek, tak jakoby nedělá ti to o nic lepší, jako. No a ty lidi, oni po tobě jakoby chtějí službu od tebe. Jako jo, zaplatí ti, dobrý, ale chtějí od tebe službu. Právě, no. A jsou na tebe nepříjemný, nebo dělají se z tebe prdel. Víš, jako, že já to nechápu, něco po někom chceš. Já jsem mám úplně zapamatovaný její obličej. A jestli se tam někdy objeví v té kavárně, tak bude jako vás obsluhovat nebudu, nashledanou. Protože přesně všechny potom ty kolegyňky z toho všimly, co tam s ní byly a byly jako, že my se omlouváme, ona prostě to trochu přepískla. Jak to, že jste tady takhle sama, chudinko, vy toho máte tolik, tak tady máte a dávali mi teda hrozný výška. Takže něco dobrého z toho sešlo. No, ale jakože ta paní, ta sama, ta, co to jako řekla, ta se mi neomluvila. Ta se mi ani nepodívala do očí, když jsem jí nadávala zmrzlinu nebo něco. To mě fakt jako ještě o to víc, ještě chápu, že řekneš nějakou blbost. Ujede ti to, myslíš, že jsi vtipnej. Ale jakoby postav se za to, co jsi řekl, omluv se a naprav to. No jasně, no. No. To pak byla nějaká, no. Tak, mě moje maminka říkala, že tady mluvíme celkem sprostě, s tím, že mluvím tady sprostě hlavně já. Mně přišla tu minulou epizodu. Tak tohle tak já epizodu se snažím, vyměnili. já se snažím regulovat svůj slovník. Ale jako, když tam budu cítit to sprostý slovo, tak ano, mami, dám si ho tam. Já jsem ho tady hodně cítila. Já jsem si říkala, jako seniorka, tak nebudu, ale zasloužila si to, prostě čůza. Čůza. A čůza je takový ještě hezký slovo, to jako není až tak. Takový hezoučký. Právě, jako dá se říct a dost tak horší věci o někom. No, a tak třeba tohle to mě to gastro naučilo docela. Jakože už potom ti jsou vlastně ty lidi tak nějak jedno, normálně. Za normálních okolností bych si ani nevšimla, že jo, ale už jsem to říkala, jako vysíš tam na tom. No jasný, právě. Jako, znám ty dny. momenty a jsem ráda, jakoby, že mě se to jakoby nepřehouplo nikdy jakoby přes ten, ale prostě, přesně něco takového a jako taky bych tam byla, takže. A přesně tohle to potom jako naučí. Mluvit s těmi lidmi, umět lidem vlézt do prdele trošku. Jakoby jo, Ještě jde o ty líška. Ne, já fakt jako jsem pokud mě něco jako čas v gastru naučil, tak je to fakt podle mě, nebo zase jako nechci, že se jako sama chválím, ale fakt jako důvěryhodně se smát vtipům, co nejsou vtipný. Jo. Prostě protože to tam dělají hlavně takový ty chlápci, prostě jako, že haha, jsem hrozně jako vtipnej. A tak jako já si ti umím zasmát na povel, jako prostě a podle mě i celkem jako uvěřitelně, jo. To neděláš jako. tady, když něco vyprávím. Tak se mějte hezky, tahle epizoda je u konce. Ne, jako by to dělám, to je takový můj jako gastro smích, jako, že jako, podle mě zní jako upřímně, ale jako je to takový. Nic moc. No, nevím, no. A že fakt jako dělají to hlavně, ale dělají to i nějaký jako ženský, to zase jako, ať neukazuju jako tohle, to dělají to častěji, teda jako chlapem, ale nějaký ženský taky jako by jsou hrozně na sílu jako vtipný a většinou právě, že tady ty lidi mi teda jako pak nedají ani korunu, i když tam prostě se mnou krafali hrozně dlouho a jako vlastně mi jakoby nezdržovali prostě o té práci, já se s nimi jakoby popovídám i bez toho, aniž by mi prostě za to museli jako platit, ale prostě tím, že to prostě byly nucený vtipy, bylo to jako ty lidi za ním se cítili podle mě trapně za něj třeba, jako nebo takhle, jo. A ještě nevím, no, takže to jsou takový ty specifický lidi, za který zase jako úplně bych jako nemusela potkávat v tom gastru. To ne, no. A tak jako zatnej zuby, modlit se, ti tam něco hodí a. No, ale tak furt jsou lepší ty lidi, co jsou jakoby rádoby vtipný, než to jsou jako okatě nechutný, jo, No, takže. to jo, no. To jako rozhodně. No, já se ještě nějakou takhle, něco jiného než gastro třeba, zkoušela jsi? No, já jsem třeba v tom knihkupectví, Jo, ne. ale potom jsem tam měla ještě jednu brigádu, když jsem přišla takovým tím jedním způsobem, který jako podle mě, nebo takhle, když jsem byla mladší, tak nejvíc lidí takhle schádělo brigády a to bylo přes známýho. Protože já jsem pak ještě dělala v solárku, což je takový vtipný v tom, že já jsem poměrně jako bílej jedinec, jako pak jako nějaký pigment to mě nepotkalo, jako. Takže já jsem nebyla úplně reklama na to solárko, ale nevadí, dělala jsem v solárku třeba 3/4 roku. Tak oni to měli jako takový výstražný, jako Dopadnete. když nebudete chodit. No právě. Takže to by dopadly nejlíp, to by dopadly krásně. No tak určitě, no. Já jsem tak jako ukazovala tu
jako středověkou módu, jak bylo to fakt být jako bílej, tak jako to jsem jako na to ukazovala já, ale ne, každopádně dělala jsem solárku. Měla jsem to jako přes známýho mýho táty. A bylo to teda jako dost nahodno ta brigáda. Nebo jako já jsem tady zvažovala, že jako polknu to slovo, ale podle mě nic jako jiného. To prosté slovo, mami, promiň. Okay. Ale jako, ale nic jiného by to nevystihlo. Podle mě i moje maminka si myslí, že tady na tu brigádu to bylo jako výstižný, protože to taky neměla ráda tuhle moji brigádu. A ten známý toho táty nebyl úplně jako, jak bych to řekla. On nebyl zlej, to jako ne, že ne, ale byl nespolehlivý. Bylo to, že vždycky třeba mi zavolal jako, jestli mám zítra čas na směnu, a to byl jediný způsob, jakým já jsem jako domluvala ty směny. Takže to bylo jako nespolehlivý, jako jestli vůbec budu mít nějakou směnu nebo tak, s tím, že mě tam lákal tím stylem, že budu začínat na té pozici toho, prostě, co bude dopomáhat tam a časem tam budu sama a budu i prostě na té recepci toho solárka a budu tam prodávat ty produkty a podobně. Do té fáze jsem se nikdy nedostala, protože on nikdy nikomu prostě neřekl, že mě má jakoby zaučit, nebo já jsem si o to asi mohla třeba říct jakoby i nějak sama, nevím, ale ty zaměstnankyně byly 2, s tím, že jako pak jsem tam byla jenom brigádnice a pak jako nikdo se neobtěžoval mě tam nic pořádně jakoby zaučit, spíš tam byla jako jasně daná ta role toho, že já jsem tam od uklízení, takže já jsem byla taková hůř palcná uklízečka. S tím, že většina té práce spočívala v tom, že jsem utírala lidský pot v těch solárkách. S tím, že ano, ono to sice nebylo cítit jako pot vyloženě, protože oni byli namázení těma různými jako krémíčkama a tak, takže to byl takový rádový vonavý pot a potom se to jakoby utíralo takovou dezinfekcí, která ale nebyla cítit jako dezinfekce, to bylo takový jako voňavkovitý, prostě jakože aromatický a ono to jako objektivně za to nevonilo špatně, ta dezinfekce. Ale co mě hrozně vadilo, bylo to, že já jsem to měla už asociovaný prostě s tím, jako k čemu se to používá. A pak, když jsem prostě přišla domů a cítila jsem ze sebe tu dezinfekci, která vlastně, jak říkám, nevonila obecně za to špatně, tak prostě hrozně mě to úplně vadilo a fakt nebylo fajn. Jako naučila mě celkem dobře uklízet ta práce, jako já to řeknu upřímně, já jsem před ní nikdy jako neleštila zrcadlo, jo. Tady to uměla jsem, nebo už umím leštit zrcadla, teď mě máma pošle zma leštit zrcadla, když uslyšíte tu epizodu. Ale jakoby dala mi to ty uklízecí jako skills nějaký, ale už jako fakt bych tam nešla, no, takže jsem ráda, že už tam nedělám a bylo to takový nešťastný v tom, že to byl prostě kamarád toho táty, což je takový to riziko v tom, že pokud máme takhle práci přes známýho a nejsme tam s ničím spokojeným, tak prostě jakoby ten někdo, přes koho jsme získali tu práci, tak za nás tím způsobem jakoby ručí, nebo prostě můj táta tam ručil za mě a bylo to takový, že já jsem nechtěla odcházet, protože jsem se jako bála, co ten táta by na to, nebo jako on prostě podporoval, abych odešla, že fakt jako ty podmínky nebyly dobrý, ale měla jsem pocit, že tam zasívám nějakou zlou krev mezi jakoby mýho tátu a toho jeho kamaráda, co to právě vlastnil, ten můj táta tak jako zjistil taky ještě nějaký věci o tom svém jako kamarádovi, který žil do té doby jako nemyslel si, že se takhle třeba chová k těm zaměstnancům. A tak, no. A navíc ty 2 zaměstnankyně, co tam jsem vždycky s jednou z nich byla, tak byly ta obě celkem takový velmi neupřímný. A vždycky řekli někomu jako něco do očí a pak ho hrozně pomluvili za zády. Takže mě bylo úplně jasný, že tam prostě drbou i mě, když tam jako nejsem. A... Takže taky ideální brigáda. To teda. A ty jsi dělala jenom v gastru, nebo jsi ještě někde? Já jsem vlastně dělala ve 3 gastrech. Ale. Mě to nějak jako začalo bavit, no, že tam je takový hodně o té práci s časem, že musíš, jako je to hodně, spěcháš, stres. Z nějakého důvodu mě tak jako baví. Takový masochista, no, řekněme si to jako naplno. Já se za to nestydím. Ale dělala jsem ještě jako do učícího, to jsem dělala 1 rok na agenturu, 1 rok sama. Jakoby před rok, že jo, ne o prázdninách. A to je teprve brigáda, to tě jako naučí trpělivost. Protože když tam dostaneš takový intelektuály, co já jsem dostala, to jako první rok já nechci být přímo zlá, jakože já jsem z ta chlapečka, co byl hrozně hodnej. A jako dostala jsem všeobecně děti potom i co byly hodný, ale ten první chlapeček to byl takový záhul, protože to bylo moje první dítě a on neuměl vůbec nic. On neměl odčítat pod sebou. A kolik mu tak bylo? Jen tady? V 5. třídě byl. A neuměl odčítat pod sebou. Což jako, no. Takhle, já občas taky nejsem nejostřejší prostě pastelka, přesně. Takže já jakoby se k tomuhle vyjadřovat nebudu, chápu, že jako taky toto, ale no, je bylo to těžký. no.
Chápu. Ale jakože musím říct, že jsem na ně fakt byla mega hrdá, když jsem ho viděla po roce. A teprve po těch 2, jak pracoval. To mi jsem byla úplně dojatá potom, když začal i dělit, násobit a zlomky počítat. Takže to je zase taková práce, která hodně tě naučí taky pracovat s těmi lidmi, s těmi malými doslova. A taky nějaký, když chceš být učitelkou, což já tak jako pade spíš 30/70 možná budu. A tak tohle je taková hezká zkouška toho, no. Jestli máš trpělivost na ty děti, nebo ne. A jako osvědčilo se ti třeba dělat to na sebe, nebo jako... Takhle, jakoby na tu agenturu platili jakoby mnohem víc peněz a já jsem dostávala míň, než to jsem dostávala. Jakoby, že oni platili víc peněz a já jsem dostávala míň, než kolik mi platili a dostávala jsem... Teď jsem to zamotala. Já chytám ty myšlenky. Prostě oni platili hrozně moc. Ano. A když jsem pracovala jenom na sebe, tak platili jakoby jenom mě. Ale já jsem stejně dostávala víc, když platili jenom mě, než když to bylo přes agenturu, který dávali hrozně moc peněz. Že tam měli velkou tu provizi v tom, tak, jakoby. To jsem se snažila říct tady. No, takže jakoby si mě zaplatili potom třeba i jakože na 1,5 hodiny, což pro mě byly ještě jako další peníze. Že už jakoby pro ně nebyl takový problém. Zároveň to bylo náročné třeba, že já jsem si pak dala na každý den jedno doučování, skoro, jakoby. Každý den jsem měla volný po škole, takže jako pak, když takhle celý týden jsem jela, ještě s učením do školy, tak to byl docela masakr. Ještě s tím, že dojíždím, tak jsem se vracela domů hrozně pozdě. Jako to byl docela drsný rok. No to je podle mě jako blbý to doučování v tom, že je to takový dlouhodobý závazek na určitý dny, protože i když máš třeba tu práci nebo takhle, tak si naplánuješ ty směny tak, aby, když tam máš nějaký plány, tak aby ti to vycházelo. Ale to je takový fakt jako do dlouhé doby napřed. Jako proto závazek. jsem s tím přestala, no. To vlastně jediný důvod, že jinak mě to jako bavilo. A ještě v loni jsem to dělala. Ale řekla jsem si, že letos chci mít víc jako čas, tak jako si ho sama trošku. Být pánem svého času. A k té agentuře, jak jsi k ní přišla, nebo jak jsi to sehnala tu brigádu? To jsem podle mě našla na Fine brigády. Vidíte, tak pro někoho to funguje. No, ale co jsem chtěla říct, že podle mě tyhle ty aplikace jsou fajn třeba na jednodenní brigády. No to já právě se vždycky hrozně bojím, že mě tam jako pojebou nějak na těch jednodenních těch, když se nemám jakoby od nikoho známýho, jako... Musíš to prohlídnout, jako třeba jsem tam našla, že jsem pomáhala na maratonu v létě, což bylo hrozně super, jako že jsem si to našla jejich stránky a že fakt to bylo jako validní. A lidi tam chodili a bylo to u mě ve městě, tak jsem tam měla kousek. A bylo to vlastně super. Vyzkoušela jsem si řídit provoz s policajtkou. Ovšem. A byli jsme úplně bez týnky, protože jsme tam spolu třeba 3 hodiny čekali. Takže to taky je vlastně super zkušenost. Z toho plyne ponaučení. Pracujte. Práce nás dělá. Práce nám tvoří zkušenosti. A zkušenosti vám dovolují pracovat. Ano. A to se asi tak nějak jako chýlíme ke konci, ne? Jo, já si myslím, že už jsme vám tak jako sdělili, co jsme chtěli. Asi jo. Za mě jo. Nevím, jestli máš něco, co bys k tomu ještě dodala. Já bych dala nějaký shrnutí. Tak jako shrnula. No, tak my jsme se zase nebáli podle mě jako větvy cestou, takže... Já si myslím, že jsme šli docela dobře, že se nám to jako dařilo, že to bylo docela jako... To nám řekněte vy. Jak se nám to dařilo? No, oni budou podle mě hlavně kritizovat zase náš mikrofon, protože ten jsme furt nespoznili a takhle, já jsem Báře slíbila, že to promlčíme a že jako snad si toho nevšimnete, ale vzhledem k tomu, že jsem fakt jako slyšela ty hlasy za těma dveřma hodně a bojím se, jak moc tam budou slyšet, tak si toho podle mě všimnete. To byly jenom hlasy v naší hlavě. Jo. Musíte. To není nekvalitní mikrofon. Přesně. Naopak, ten snímá ten zvuk tak dobře, že prostě i do našeho podvědomí šáhlo. Ne, nám se prostě znova nepodařilo je zprovoznit a že jste to vy, tak jsme přiznáváš. Jsem upřímná. Ale že jste to vy, tak jsme i zavřeli v okno, abyste neslyšeli ty tramvaje, jak nám někdo psal. Jo, to jsem chtěla říct na závěr. Ale pozor, my dneska nejsme v přízemí. Jsme ve 3. patře. Jo. To je všecko. Jo. No tak se mějte hezky, no. Mějte se fanfárově. A zatím žijte blaze. Tak se uslyšíme zase příští pondělí. Budeme se na vás těšit. Tak zatím. Pa, pa. To byl poděl. Měl jsem to říct s tebou?